Zdar všichni, zdravu, já jsem Nathan, vítejte na mém kanálu. Dneska budeme hrát Skyhill. Skyhill je taková zajímavá zombie hra, takže se vracíme zase zpátky k zombie žánru. Já si myslím, že o tom nebudu nic víc říkat a rovnou se pustíme do akce. No, dáme normál. Přišel jsem do tohohle města před pár dny dělat nějaký biznis. Byl to krátký výlet. Ale proč nestrávit pár dní stylově? Ha! Vaše klíče, jak jste si objednal? Naše nejlepší obleky s excelentním výhledem a nejnovější biologickou obranou jsou k dispozici. Válka je skoro vyhraná, konfederace je zoufalá. Já to nestíhám! Ne, měl jsem žádný špatný nápad. Tohle asi nepojedu, kámo, to je fakt dlouhý, ale jako... Vážení hosté, nenechávejte... Jo, neodcházejte ze svých pokojů. BOOM! BITCH! Běžel jsem k telefonu, zkoušel jsem všechno, policii 911, hotelový servis, něco hroznýho je venku, něco křičí. Všechno, co slyším, je hlad, který chce moje maso roztrhat na části. Tak nějak to tam určitě je. Byl jsem hladový a stejně jsem pak musel vyjít ven. Bylo to peklo. Ale radši bych byl zabit mutantama, než pomalu umřít na hlad. Pořád mám naději, že to zvládnu ven odsaď. Odsud ven. Doufám, že vám nevadil můj hodně trapný překlad. Kdybych měl na to víc času, tak to asi přeložím jako člověk, ale vzhledem k tomu, že to bylo celkem rychlý, tak jsem to moc jako člověk nepřeložil. Můžeš zmáčknout spacebar nebo pravý myšítko, abych jasně, kámo. Oh. Můžu se vyspat? Aha, jasně. Dobrý den. Žiletku. You want to craft? Got it. Žiletka. Vezmu do ruky. OK. Zavřít. Není to ještě něco? Není to už nic? Tak jdeme dál. Jsme v 99. poschodí, vážení. Houbičky a nějaká... prázdný. Oh shit, musíme baštit, vážení. VIP kartička. Tak jdeme dolů. Nemám žádný prachy, tak já jsem bohatý v tomhletom hotelu a nemám žádný prachy, jo? To se mi nezdá, vážení. Oh shit! Mám dva typy útoků. Můžu jenom kliknout na nepřítele? And click. OK, tak já kliknu tady na ten čudel. Tak. Damage. Zautočíme na tělo. Zkusíme tu hlavu. Yes! Tak pojď, zombíko! Paráda. A do Ježišmarja, kámo! Ne! Umři! Doháje! Zautočíme na ruce. Ha! 20 expů. Libovej frajer. Máme spoustu věcí. Coca-Cola, jak to použiju? Oh, super.
Paráda. Životy. Jo, to se hodí. Scrap metal, anebo kus dřeva. A co na to potřebuju? Aha. Nic nemůžu vycraftit, tak paráda. Tak jak to mám rád. Tak jdeme dál? Ježišmarja. Uvidíme, kam až se dostanem. Co to je za divný pokoj, to mi teda někdo řekněte. Dvě zprávy od Julie. Můj strýček se necítil dobře dneska. Můžeš ho zkontrolovat, je na 52. poschodí. Musí to být důležitý setkání, takže... By strýček asi měl být v pohodě, jenže strýček asi na 52. poschodí bude pěkně v háji. Rybičku! Sníme rybičku. Ty, ale to je fakt divný hotel, kámo. Sakra. Už jsem skoro mrtvej. To nevypadá dobře. Co můžem dělat? Můžu se najíst. Sakra. Jsem se zapomněl přidávat věci. To jsem ale hlupák. Jeden nikdy neví. Jdeme dál. Wow, ahoj. Ty jsi novej. Já musím rychle, aha, chápu to. Tohle mě kotlí, kámo. Ty šmejde. Kam zdrhnul? Kde seš? Hajzl. Díky za maso! Doufám, že není lidský. Oh, někdo už zničil kytičku, šmejdi! Baštím. Všechno baštím. Už zase? Nech mě bejt! Ty vole. Jsme mrtví! Kriste pane! 3,3? Jo! Co to mám? Mutantí krev? K čemu je to dobrý? Každopádně si chcípnu in our face, man! Zničit kytičku, yeah! Pane bože. Kde jste vzali ty nože, šmejdi? Jo, jasně. Uteč, já si tady vezmu tvůj banán. Mám tvůj banán! Vrače, mám tvůj banán! To máš. Sakra! Já jsem zabíjel zombíky, když ty jsi ještě byl v plenkách, ty šmejde. Je to nějaký rozblitý. Beru. Další kartička, pojištěnce. Ne, já jsem to vypil, ten alkohol! Do prdele! Tak jo, tak teď to mám spočítaný. To máš do hlavy. Vážně? Já totiž myslím, že žádný bandáže, kámo, nemáš. Do prdele! Jsem mrtvej. 78. poschodí. Libor. Jedem od začátku. Easy. Nějaký nůž a dámy vodní melon. Myslím si, že se mi tenhle ten deal nelíbí. Klidně si tu umři. Wow! No, tady měl asi někdo periodu, libově. Co to je? Telefon. Stále tě miluju. Čekám na tebe na zvláštní místečku. Pamatuješ si, kde jsme do sebe narazili? Na patře 89. Řekl bych, že patro 89 nebude úplně fajn. A ten velký megaburst, co mě zabil? Kámo, to bude zlý.
Vypadá to, jakože je tady konec. Ztratil jsem spoustu krve. Žádný prášky. A to hovno nechce přestat krvácet. Takže jestli najdete moje tělo... A přeju vám, abyste byli ten bláznivý člověk, který si myslí, že se odsaď dostane živej, tak vám přeju hodně štěstí! A napijte se na moje zdraví. Já pijem. A tvoje tělo tu, kámo, nikde není, je mi líto. Ale to je ono! Jsi pozdě! Přišel jsi pozdě! Znova! Jestli se chceš omluvit, jsem na 69. podlaží! Nebudu čekat dlouho! Sakra! Už jsem myslel, že tu budeme mít dostaveníčko. A to nás nezajímá. Super. Super, super. Šokoláte. Už nemám prachy. Tohle nemůže rozbít, tyjo, zombie apokalypsa, a on si tady hraje na nějaký peníze, tyjo. Už budeme ještě 10 podlaží a budeme mít dostaveníčko se slečnou. A jasně, to mě nezajímá. Ježiši, já bych sežral tu kytku, ty vole. Skvělý! Tak. 69. Jsme tady. V jednom z těch pokojů nás čeká... Wow, nice. Slečna. Tady je slečna. A to je asi její... Její přítel. Díky! Na nic, jdeme na něj. Dáváme docela kotle. Ale tohle je příběhová linie nejspíš, takže... Takže ho zkusím udolat. Protože tady máme dostaveníčko se slečnou. A slečna nás poláhá, že ji zachráníme. A slečnu nesmíme zklamat. Protože slečny se nesklamávají. Mám klíč k něčemu. Kostku. Ale slečna, měla u sebe rybu, paráda. Darlin! Jsem unavená z čekání! Opou! Odcházím! Seru na tvůj! Dárek! Nasar si! To jsi moc daleko nedošla, holka, je mi líto, omlouvám se. Co ty seš, sakra zač? Kámo, to je nechutný. Ty vole, no tak jo, tak jdeme vraždit takhle radši, no. Bohu, se to na mě vysralo! Já jsem otrávený, já nevím, co mám dělat. Co mám dělat? Jsem otrávenej! Už nejsem otrávený. Tohle asi můžu vyrobit v ruce jenom, to je fajn. Jop, fajn. Se hodí. Iron Man! Hele, telefon! A on povídá! Měli bychom se sejít v 57. Nebi? A budeš znovu zrozen. Tady jsou divní lidi v tomhle hotelu. Tebe zabiju, protože... Dobře, tak tě nezabiju, no. Tak si běž třeba, no. Tak čau.
Megan umřela před 2 dnama. Byla škrábnuta jedním z těch bastardských drápů. A její ruce chytily strašlivě hnusnou infekci. Prostě to se ze začátku hnusně potilo. Ale potom se to změnilo v černou. Musel se to odříznout. Krmil jsem jí nějakýma pilulkama, aby jsem jí zmírnil bolest. Ale nebylo to k ničemu dobrý. Kurva! Naposled. Ne, nakonec. Rob měl veliký štěstí, aby ho zabil nějaký tlusťoch. Byl mrtvej ještě předtím, než dopad na zem. Jeho mozek byl po celém place. Ha! Když já dostanu, no, když se odsaď dostanu, budu si vás pamatovat. Já budu, opravdu. Nezapomenu na vás. Budu mít svou pomštu. Na tobě! Vedle! Já taky. Jo, jo, radši uteč, radši zdrhej, frajere, vole. Až si tě najdu, tak s tebe udělám 4 malý nexulíky do školky. Ne! Jsem otrávenej! Co mám dělat? Nexule, pomoc! Nexule! Díky, Nexule! Nope! A to máš! A ah, tak super. Ty voláš mi dát tečku tím velkým pérem, co má za sebou. S bohem! Ale ne! Nexule, pomoc! Co to je? Ona mě to upíchá! Ona mě to upíchá! Ona mě to upíchá! Ne! Ne! Sakra. A je to. Nexule, ty jsi mi nepomohl, vole. Ale no tak, Nexule. Nexule, musíš mě zachránit, kámo! Co to děláš, Nexule? On se tady na mě vysemení! Nexule, ty vole. Super! Fakt dík! Od dcery! Tati! Kde seš? Čekám na tebe ve třištání práce! Se! 3 hodiny čekám na tebe! Jsem unavená! Hlava! Andem vyděšená! Táta je mrtvej, jestli já nejsem táta. Ahoj! Dcero! Šolova jsem se ve 24. Podpišíte ti prvě, prosím! Co ten mozek tady rozstříkli na zdi? Čeruško! Ne! Bašta, bašta, bašta. Tak, jdeme dolů. Jdeme po hlavě, no, tak to je, vole, přesně to, kdy mě zabije. Tyva, jestli mě zabije mistr Šourek, tak to budu nasranej. Hlavně už jsme ve 28. do háje. No. Ty se tam kruť jak chceš, ty. Nano. Do prdele! Co to je? Ty krávo. Ty vole, jsem mrtvej. Ne! Sakra. Tak tohle bude všechno z dnešního dílu Skyhillu. Doufám, že v příštím díle to dohrajem. Mám nějaký nový perky zase, tak uvidíme, jak to dopadne. Mějte se, na viděnou u dalšího dílu a přemýšlejte o lajku, o subscribeu na kanál a určitě sdílejte tohle video, jestli se vám líbilo. Taky se koukněte na kolegyho kanál, bude to teďkon za videem tady někde dole, tak jako takhle dole.
tam dole takhle, Kolagyho recenze. Určitě se vám to bude líbit, je to celkem dost dobrý. A mějte se, na viděnou u dalšího čehokoliv. Čau. A proč se nemůžem? No to jsem teď taky trošku zklamán. Já se tak měli pro toho zmečka.